Dostali jsme nějaký zesilovače od SSM Poličná. Tak jsme museli tam vstoupit, rozumíš, že? Já se za to absolutně nestydím. Koupili nám, rozumíš, zesilovače. No jak na Svinu asi dva roky na to po Silvestru, to byla naše poslední tancovačka, protože mě zakázali kapelu. Na základě člověče dopisu ze školy, z ty průmky, že tam si stěžovali na OKSC na mě, že se špatně učím. A tak oni jim vyšli soudruzi vstříc, tak mě prostě zrušili tu kapelu. Jsme volala Radegast. Na Silvestra prostě jsme odehráli a šli jsme v Lidáku, tehda zkoušel asi 10 nebo kolik kapel. A u Faunusu byla nějaká spářka ještě novoroční, tak jsme šli k ním a ty věci jsme nechali v takovém kumbále, no, do rána to někdo vykrat. Takže já jsem potom v létě, abych se vyhnul base, protože jsem byl kapelník ty kapely, tak jsem 2 měsíce dělal na mlýně ještě jako student, abych vydělal na ty krámy, víš, aby mě nezavřeli, protože to se mi nechtělo taky teda. Najednou prostě jsem byl vyhozený ze školy, nastoupil jsem jako mlynář, no, JZD pod lesy, jsem házel 400 metráků denně rukama. Strašná rachota, víš, a najednou jsem neměl vůbec žádnou perspektivu, čoče. Zjistil jsem, že jsem úplná nula a že mě čeká docela zajímavý život. Prostě. Tak se na starý kolena ze mě stává zeppelinista. Dřív jsem to tolik neposlouchal. Pepa Šobáň, ten když slyší v baru zeppeliny, tak ho hned hraje. to já vždycky, to se kolikrát, no. Čau Pepo. Ale to se fakt bavíme. Ale já jsem to tak až tak nežrával, až teprve začal jsem se pořádně učit anglicky a začal jsem prostě chápat, co se tam zpívá za strašlivý věci. To je hrůza. Koupil jsem za babku letenku do ráje. Trochu jsem přemýšlel, zda vůbec pravá je. Bylo 11:15, vol přišel právě včas. Z plampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje odlétá. Tak vlastně vím, že v trolejbuse mi napadl ten refrén. Letadlo do ráje odlétá, to jsem měl v noci. A tak se mi ozvala i ta hudba k tomu. A konec mě ta píseň změnila život zcela, protože na základě té autorské porty jsem dostal volnou nohu, takže už jsem nemusel ráno vstávat, tak už jsem si mohl psát pak celou noc vždycky a už jsem nemusel chodit spát, víš, to je důležité, ne, že vstávat, ale už jsem nemusel chodit večer spát, to bylo výborné. Když tak měřím svůj krok, vychází mi z toho valčík, pravda, byly tu i polky, něco čač a něco sám. Občas mihl se foxtrot, rock'n'roll, ba i to disco, ale valčík je ten tanec, k němuž mám tak blízko. Stalo se nám jednou se Samsonem, že jsme projížděli přes náměšť do Telče, kde jsme měli druhý den koncert a seděli jsme v Zámecké na pivě, my jsme každý sobě už tak 6 piv. Přiběhl Kopřiva, pořadatel vystrašený, že mu nepřijela nějaká kapela. Prostě měl tam 300 lidí a začal nás přemlouvat, ať mu pomůžeme, to zachráníme, ať tam jdeme něco zahrát. Já říkám, po 6 pivech, co chceš hrát? A Samson říká, hele, leda, že bychom si tam vzali celý ten stůl a že by se ten přísun nezastavil. Tak oni to tam všechno odstěhovali a ty lidi, kteří už to taky věděli, že ta kapela nepřijela, tak tam seděli a nevěděli, co bude. Takže jsme tam vyšli a Samson hned povídá, dal karty na stůl, řekl, že bychom prostě seděli v hospodě, že nejsme jaksi schopni ten koncert, že některé ty písně budou tím určitě poškozeny. No a nakonec nám tam donesli to pivo, čověče, a byl to úplně fantastický koncert. Prostě lidi se úplně zbláznili a my taky jsme to byli tak nadšení, že jsme si řekli, že to v té Telči, že to uděláme just, že to uděláme taky tak, prostě, že si tam vezmeme stůl a pivo a budeme hrát každý prostě jednu. Tohle to byla katastrofa, úplná katastrofa. Nemohli jsme, člověče, no, nestoupíš dvakrát ze stejné řeky, no, bohužel.
ty houpy, zase mi smál celý sál, zase jsem Lady Karneval a přece věřím tomu dál, že ten můj tanec houpací smysl nestrácí, i když budu tančit třeba sám. Divadlo, to je úplně jiný svět, tam se prostě člověk nedostane vůbec. To je taková uzavřená společnost. Já jsem dělal nějaké amatérské divadla ve Valmezu s amatérským divadlem Schod, potom na malé scéně ve Zlíně, v tehdejším Gottwaldově teda.